Slyšeli jste už o Krtečkovi? Autorem jeho příběhu je Eduard Petiška a ilustroval jej Zdeněk Miller. Eduard Petiška nebyl pouze talentovaný autor a překladatel, ale také hudebník. Dokonce měl studovat na konzervatoři, ale kvůli druhé světové válce se tak nakonec nestalo. A jak ho vlastně příběh Krtečka napadl? Dostal za úkol natočit film o výrobě plátěné košile. Ale vyšel si na procházku do lesa, kde šlápl do krtince, a tak se zrodil nejznámější díl o Krtečkovi. A o Krtečkovi jako samotné postavě vám poví zde kolegyně. O Krtečkovi byl natočen seriál, který měl 49 dílů a jeho autorem byl Zdeněk Miller. Krteček zažil velmi mnoho dobrodružství, třeba například samotný jeho plišák se podíval dokonce do vesmíru díky jednomu astronautovi. A nebo měl být také maskotem na mistrovství světa v hokeji v roce 2015, ale kvůli autorským právům se tak nestalo a nahradil ho Bob a Bobek. Já bych chtěl kalhotky s kapsou. S kapsou? Jenže to musíš sehnat látku, nastříhat látku a pak to všechno sešít. Ale já bych chtěl kalhotky s kapsou.